Já jsem tím chtěl říct, že tak to má v životě být. Mě přeci vůbec nezajímá, kdo tady je a není gay. Má prostě dodržovat zákony. A co se týká dětí, tak my jako společnost se máme snažit o to, aby děti žili pro ně v ideálním prostředí. A co je pro ně ideální prostředí? Pro ně ideální prostředí jsem nedefinoval já, ale to je otec a matka, muž a žena. A kdo to definoval tady to jako jediný ideál? To definoval... Pán Bůh, ty vole. Pro mě to definoval Pán Bůh, pro vás přijde. On to fakt řekl. Oh můj bože, on to fakt... Já jsem věděl, že oni to všichni myslej, ale já jsem nevěděl, že on to fakt řekne. Ty krávo, no tak to je frajerský teda. Příroda a my to nezměníme. Ani vy, ani já. Tak. A jakmile Příroda zadefinovala, že pro dítě je tohle tuto dobře. věc úplně jinak, tak to prostě vždycky špatně dopadne.